gazu. Aby to jim dělali problémy. Tolik nezdražovali elektřinu. Tím, že se všeli ta elektrika taky uděláme problémy. To je otázka, mě právě víte, že jim to nic neudělá. Ale to, tak když proti tomu připravují nějaké opatření, protože když to ví, tak to asi něco znamená. Když já mám nápad, můžete všetci pískat? Ne, pově tak to dobře. Tak jo. Ale už nemám to zavolaný. Ale ty to ještě živý teda. No tak to nevadí, tak jakože všichni tam sedíte, mě jedno. Anička. Mě jedno, kdo sedíte kde, můžete sedět tam, kde sedíte, mě je to úplně jedno. Ale prostě jakože teďka už zase spíte, takže jako zrovna jsem nespa, no tak sice jakože už ještě, Ale ticho. Ale. živý jo, že? Ano, já tady můžu to vyjádřit, já jediná jsem mohla se žít. No. No, takže jakože spíte, čili se trochu obuď. Chudák malej, no tak usni. Katánec, kde je katánec, kde je katánec? Můžu usnit. Čili se mě chceš pouze obudit.